Difuze je samovolné pronikání jedné látky do druhé. Ukážeme si tady difuzi hydroxidu ve vodě. Do připravených válečků si kápneme indikátory, které nám budou indikovat pohyb hydroxidových látek. Do jednoho dáme fenolftalein, do zbylých dvou dáme dimolftalein. Tak, nalijeme vodu, aby se indikátor promíchal. A uděláme si porovnání málo rozpustného hydroxidu strontnatého a dobře rozpustného hydroxidu sodného. Do první dáme právě strontnatý hydroxid. Do zbylých dvou dáme po pecičce hydroxidu sodného. No a nyní můžeme pozorovat, jakým způsobem se hydroxid rozpouští, protože tam, kam pronikne částice hydroxidová, tak se zbarví pomocí indikátoru. Je vidět, že rozpustný hydroxid vyrovnává koncentraci v celém objemu válečku podstatně rychleji než málo rozpustný hydroxid strontnatý. V 10 minutách je vidět, že rozpustný hydroxid sodný zcela se promísil v celém objemu válce, ať už jsme to zjišťovali pomocí fenolftaleinu nebo modře zbarveného timolftaleinu. Málo rozpustný hydroxid zatím nezaplnil celý objem válce. V případě málo rozpustného hydroxidu strontnatého by naprosté promíchání koncentrace v celém objemu válce trvalo přibližně 24 hodin.